Karolína Světlá, Karel Hynek Mácha, Leoš Janáček, Antonín Dvořák, Jan Evangelista Purkyně nebo Kristian Doppler. Ti všichni mají jedno společné. Žili a tvořili totiž na Karlově náměstí v Praze. V cíli letošních prohlídek, které tuto sobotu v rámci Mezinárodního dne průvodců cestovního ruchu zdarma pořádají členové Asociace průvodců České republiky. Už jsme ukázali ty klasické Hradčany, Malou Stranu, Staré město, Židovské město, ale to jsme se rozhodli pro Karlovo náměstí a jeho okolí. Je to dneska druhé největší evropské náměstí. Má neuvěřitelných 80 550 metrů čtverečních. Bývalý dobytčí a slanečkový trh, vyměřený Karlem IV., skrývá řadu málo známých zajímavostí. Na věži novoměstské radnice, odkud padali radní při první pražské defenestraci, si třeba můžete prohlédnout vzorový etalon pro délku lochte. Karel Hynek Mácha tady napsal máj a na jednom z dvorků vedle kostela svatého Ignáce například stojí neznámý, ostudně schátralý pomník obětí první světové války. Budeme mít celkem vlastně 4 trasy. Na 2 hodiny se ani to Karlovo náměstí celé nedá stačit. Sraz na prohlídku je tedy tuto sobotu ve 14 hodin u Morového sloupu vedle novoměstské radnice. Přijít může kdokoliv. Dvouhodinová profesionálně komentovaná prohlídka bude totiž zcela zdarma.